Pan Pavel Tuček je obchodním ředitelem společnosti Alukov. Dobrý den. Dobrý den. Pavle, 20 let, 20 úspěšných let na českém a světovém trhu vaší společnosti. Já si myslím, že to je důkaz opravdu vysoké kvality. Souhlasím s vámi. Je to nejenom důkaz vysoké kvality, ale dá se říct kontinuální práce ve vývoji, v produkci, v dodávkách, v komplexní péči o zákazníka od začátku, od výroby, od prvního šroubku až do kompletní montáže, předání klíčů a popřání hodně úspěchů a radosti v používání. Co všechno vyrábíte a vyvážíte a prodáváte? Tak hlavním naším produkčním proudem je výroba mobilních zastřešení na bazény. Jsou to zastřešení pro venkovní použití, zahradní bazény. Další součástí naší produkce je zastřešení na výřivé vany. Jsou to speciální konstrukce, vyvinuté speciálně pro tento účel. No a v poslední době se velice dobře rozvíjí a dobře prodávám zákazníkům mobilní zastřešení na terasy. Já myslím, že nespornou výhodou výrobce je, že může svým klientům nabídnout celou takovou širokou škálu služeb, nejenom to, že jim něco prodá. Určitě. Součástí našich prodejních plánů, záměrů a cílů je o zákazníka pečovat nejenom před vlastním prodejem, pomocí předprodejního servisu, pomocí technické podpory, výkresových dokumentací. Hlavně potom ale ta péče nastává po prodeji, po prodejní servis, kdy zákazníkům nabízíme ať už formou prodloužené záruky, ať už formou bezplatných návštěv po roce, roce a půl používání, formou pojištění, možnosti pojištění těch výrobků, takže snažíme se pro klienty tu službu rozvinout nejenom v době prodeje, ale i po prodeji. Takže já, když přijdu a budu vědět, že bych chtěl něco zastřešit, tak mám záruku, že mi poradíte, že si dobře vyberu, že mi uděláte odbornou montáž a že se o mě potom budete starat. Samozřejmě, máte tam jistotu toho, že pokud se třeba s naším výrobkem někdy něco stane, ať už vinou někoho cizího nebo nějakou závadou drobnou, vždycky ten servis budete mít 100% zajištěn a pokryt naší firmou. Tak teď se nedivím, že Michal David se taky rozhodl pro vás. Ano, ano, je to tak, je to tak. Vy jste mluvil o těch posledních trendech, protože vy musíte sledovat světové trendy, protože vyvážíte po celém světě. Jaké jsou ty poslední trendy? Tak my díky tomu, že neprodáváme nejen v České republice, ale vyvážíme prakticky do všech zemí Evropy, Spojených států, Jižní Koreje, Indie, kde zakládáme třeba i obchodní společnosti v současné době, tak máme obrovskou zpětnou vazbu od zákazníků v těchto zemích a dokážeme trendy, které tady ještě v České republice třeba ani nejsou známé, přinést předstihem, nabídnout je českým zákazníkům, českým klientům a upozorníte vlastně na to, co se teprve třeba chystá ve světě, co sem teprve přijde. A jak jste říkal, ty trendy v současné době prakticky takovým největším trhákem i naší výstavy tady je mobilní zastřešování teras. Pavle, kde všude Alukov najdeme? Kde najdeme bližší informace o vás? My se velice rádi prezentujeme, ukazujeme naše výrobky, jsme rádi, že zákazníci naše výrobky vidí a mohou si je ošahat na vlastní ruce. Takže v současné době provozujeme showroom v Praze na Rohanském nábřeží 15. Dále v nejbližší době otvíráme nový showroom v Brně na velice známé adrese, je to v AZ Tavru, Pražákova ulice. A další možností pro klienty je přijet k nám přímo do výrobního závodu, do Orle u Chrudimi, kde je také pro klienty připraven showroom a tým lidí, kteří jim rádi odpoví a pomůžou. A pochopitelně bližší informace najdeme i na internetových stránkách. Tak je to www.alukov.cz. Pavle, já vám děkuji za rozhovor a přeji, ať se daří. Děkuji i vám. Vážení diváci, tak to je Alukov, světová kvalita.